přesto se to tam jede. Číslo 58, opět Opel, opět Adam, ale nikoli účastníci Opel Adam Cupu, nýbrž naši tradiční VIP hosté Tomáš Hauptvogel a Matěj Rychlý. Tomáš Hauptvogel je už dlouhé roky taky nadšený relisa. S dvoulitrovým Kliem, pokud se nepletu, tak se mu podařilo v celoročním hodnocení Rally Sprint série vyhrát svou třídu. Od roku 2022 závodí s tímto Oplem a i když se poháru přímo neúčastní, tak se všemi účastníky Cupu závodí v jedné třídě, čili je to pro něho vždycky velká výzva a v letošní rok. Mm-hmm.
10. místo v hodnocení Rally Sprint série na letošní Vyškovské rally patří posádce Tomáš Hauptvogel a Matěj Rychlý. Posádce, která určitě měla zájem o přední umístění ve třídě RN7, ale on jim to zhatil defekt hnedka na druhé rychlostní zkoušce. Tím defektem ztratili hromadu času, ale tak my doufáme, že se aspoň na Vyškovské rally pěkně svezli. Tomáš Hauptvogel, Matěj Rychlý, známá zpravodajská dvojice.